Tak ahoj Honzo. Ahoj Míšo. Já bych se tě ráda zeptala, nebo čtenáři, by se tě rádi zeptali, Osmý světadíl by byl už tvůj druhý projekt s Janem Dirovčíkem, jak se ti s ním pracovalo? Jestli jste je dobře jako mě, nebo... Tak ty víš, jak se s ním spolupracuje, s Janem se spolupracuje moc příjemně. Jano je režisér, který co chce, přichází připravený na zkoušky. A myslím si, že umí z těch rolí vytvořit takový jako hezký příležitost. Že třeba pro mě ten Erik byla zajímavá práce, protože to byla zajímavá role. A Jano z ní uměl vytvořit ještě něco. No a když už jsme u toho Erika, tak jak se ti to hraje, tato záporná role, jestli se ti líp hrajou dobrý postavy, anebo tyhle ty záporáci? Ono se obecně říká, že záporáci se hrajou líp. Nevím. Já jsem v tomhle tom vděčný Janovi, že mi dal zápornou roli v Praze, protože já jsem v Praze těch záporných rolí moc nehrál. A je to vždycky příjemný se s tím potkat. A musím za sebe říct, ano, záporné role se hrají dobře. Je to takový, ten Erik je tak příjemný zmetek. On na začátku vypadá jako, že je takový hrozně pozitivní, takový hrozně perfektní. Pak mě máš rád. Ano, že tě mám rád. Pak se začnu chovat jako narcis. Pak se začnu chovat jako zmetek. Krasnou ze Šreka. Pak se začnu chovat jako, že tě hrozně miluju. A nakonec se zachovám jako úplná páteřní bestie. Takže to je hrozně pěkná role. Zíko, jaký máš vztah k písním od Elánu? Já se přiznám, že jsem písně od Elánu moc neznal. Že jsem znal takový ty, kterým člověk neuteče jako z hraju z rádia. Jako voda, čo má drží na hodu. Ale jinak jsem je vlastně nikdy neposlouchal. Já jedinou písničku, kterou jsem dobře znal, tak je Nevím víc sám, protože tu miloval můj otec. Měl jedinou nahranou na kazetě a pouštěl v autě, když jsem byl malej. A tu jsem miloval, tak na to jsem se těšil. Ale jinak já jsem tu krásu těch písniček poznával až s tím, jak jsem ten muzikál zkoušel a poslouchal jsem to, že ty texty jsou krásné, že ta muzika je chytrá. A dneska fakt mám rád muziku od Elána. Nejsložitější práce na scénografii a jestli by si stroufnul na nějaký český muzikál dělat scénografii? Já jsem prakticky na český muzikál dělal už scénografii. A zrovna bych řekl, že nejsložitější scénografii, co jsem dělal, byl asi Dědeček automobil, původní český muzikál, který se dělal pro Mladou Boleslav. S Radkem Balaše a to byla hodně složitá práce. Ono celkově, si myslím, že pro scenografa Radek Balaš je velký oříšek, protože je to režisér, který je hodně náročný, má těch věcí vymyšlených opravdu hodně a je někdy velmi složitý je vyřešit. Ale vždycky, když to člověk řeší, tak ví, že to má ten výsledek, protože Radek ví, proč to dělá. Takže to byla asi moje nejsložitější scenografie. Ale... tak? Prostě tak. Ty sám, jakožto scénograf, hraješ často v muzikálech, který vytvořil někdo jiný. Z pravidla, většinou. Ano. A říkáš si někdy, že to je hrozná scéna, že ty bys ji udělal nějak úplně jinak? Ale na to se mě ptají lidi hodně. A já to tak vůbec nemám. Já jsem strašně rád, když jsem v dekoraci někoho jiného. Protože opravdu scénografie je hodně náročná disciplína. Já jsem vždycky rád za to, že to nemusím řešit, že to není na mých bedrech ta dekorace. Já strašně věřím těm scénografům, já se tam rád stoupnu, respektuju jejich práci, všechno, co po mně chtějí, abych jakýkoliv skutky složitý zdolal, tak já se snažím vždycky zdolat. A jsem rád, že na mě neleží ta zodpovědnost, co na mě leží jako na scénografu. Ty jsi absolvoval, nebo my oba jsme absolvovali konkurs do muzikálu Robin Hood v podobě reality show. Jak na to vzpomínáš a jestli by si šel do nějaký takovýhle reality show znova?
Já na to vzpomínám hrozně. Samozřejmě to bych lahal. Ono to celé bylo hrozně příjemný. Ten pořad byl hrozně dobře udělaný. Já jsem hrozně respektoval všechny ty lidi, kteří se pohybovali kolem těch přímých přenosů, protože to je neuvěřitelně složitá práce. Ty teď nemůžeš říct vlastně celýho, byť, když to je zase. Ještě navíc. Ne, bylo to strašně, strašně fajn. A hlavně mně se ta soutěž líbila v tom, proto jsem i do ní šel. Já jsem nechtěl už do žádné takové soutěže jít, ale šel jsem do ní proto, protože mi to dávalo možnost se prezentovat v něčem, za čím si stojím, co chci dělat, co se snažím dělat dobře. A pro mě to byl prostor se prezentovat v kvalitním projektu televizním před hodně lidma a snažil jsem se prostě dobře prezentovat. A tak si ti to vyplatilo a tu roli Robina Bída si dostal? Za což moc děkuju všem, kteří pro mě hlasovali. Já viděl jenom sebe a to si vyčítám. Znamená účinkovat v tom muzikálu vedle obrovských hvězd, jako je Leona Machálková, třeba Martin Pošta? Já samozřejmě s nima stojím na jevišti strašně rád. Pro mě u spousty těchto z těch lidí, ať už v Robinovi nebo v jiných muzikálech, v Johance z Arku, v Touze, byl vždycky fantastický zážitek se s některým z těch lidí potkat na jevišti. Protože třeba Leona Machálková, ono to teď vyzní blbě, ale já na ní byl jako malý v divadle. A já jsem se tím tenkrát zamiloval. Já měl takový období, kdy ona prostě Leona Leona. Já jsem takhle měla s Petkou Staňkovou, no. A samozřejmě, když jsem poslouchal jako malej, jsme měli v autě kazetu Ježíše, tak samozřejmě potom, když jsme se třeba po Jance potkali poprvé s Kamilem, tak to pro mě byl velký zážitek se zkusit na ještě. Já jsem za všechny tyhle ty zkušenosti s takovýma fantastickými lidmi strašně rád. Moc je toho vážně. No a teď trošku z jiného soudku. Čtenáře X-mena. Zajímá, jaký máš vztah k hercům, který hrajou Company a jestli náhodou neusilují třeba o tvoji roli, nebo jaký s nima máš vztahy? Usilují ti o roli, víš? Mně ne, já se tanečnicím taky nehrabu do práce, protože to co Já mám vztahy s muzikálovou Company asi dobrý. Nevím o tom, že bych měl nějaký špatný. To je, muzikálová Company je součást představení jako cokoliv jinýho. Je to samostatná disciplína, která je třeba někdy odlišná od těch solových rolí. V něčem náročnější, v něčem méně náročný. Každý máme jakoby jinou malinkou zodpovědnost. Samozřejmě záleží muzikál od muzikálu. Někde je víc taneční Company, někde je víc pěvecká Company. Jsou muzikály, jako třeba Osmý svět a Dilby Company, je něco tak náročného, že před všema jsme tam, kteří tam jsou. Takže já respektuju je, myslím si, že oni respektují mě. Ježišmarja, máme dobrý vztahy se všemi. Máme, to musím potvrdit. A co děláš ve svým volným čase, jestli ti zbývá ještě tvým vytížení, třeba čas na sport nebo na nějakou relaxaci? Já se tím občas snažím. Třeba nějaký sport, trošku se třeba i vyhodit k tomu, jako že bych šel i do posilovny, trošku se sebou něco udělat, že bych šel na tenis, na squash. Ale je pravda, že ono toho volného času je tak málo. Mně se ten svět tak nějak zdrsnul hodně do té práce, což asi není úplně dobře, tak jako se snažím občas něco udělat. Ale toho volného času je fakt málo. A tak máš práce jako koníčka, ne? No jasně, já svou práci mluvím. Tak a teď poslední otázka. Kdyby jsi mohl vybrat kohokoliv, i třeba ze světa, s kterou osobností by si chtěl zahrát na jednom jevišti? Mně se pak spousta takových snů už splnilo. A já bych se hrozně nerad. Nějak. Myslím, že teď řekneš, že jako nerad by se s někým setkal. Ne. Víš co, nerad bych to zakřik, víš? Jakože, nebo... Tyjo, s kým bych se ještě rád potkal. U nás
jsem se všema, s kterými jsem se chtěl potkat, asi potkal. To jsou dítě z Češtiny. To jsem dítě z Češtiny. A venku, já bych si s někým nerozuměl, já nemůžu cizí řeči. Takže asi bych se bál se s někým potkat, protože bych si s ním třeba nerozuměl. Takže asi tam. Tak ti děkujeme. Teda já ti děkuju. Já ti taky děkuju. A my vám taky děkujeme.